Tohle jsem já a moje dvojče vaše. Jako děti jsme spolu dělali všechno. Od chození do stejné třídy, do slavení narozenin, všechno jsme dělali spolu. Teď, jak jsme dospělí, tak já žiju v Holandsku a brácha je v Česku. A naše životy se změnily. V tomto videu prozkoumám, jaké to je žít život mého bráchy, kterého se stal slavný tiktoker, student vysoké školy, pianista a gym rat. Wow. Zvládnu žít život jako můj brácha? To uvidíte v tomto videu. Všichni, vítejte v tomto novém videu, pokud mě ještě nesledujete, tak mě ještě nesledujete na mém kanálu, tak nezapomeňte dát like a odběr, yes. V popisku videu taky uvidíte moje minulé video, jak jsem žila život jako student biologie. A Jelix připravila úplně excelentně nový video o tom, jak nežiju život jako já, ale žiju život jako můj broský, yeah. Chceš se nějak vyjádřit? Bude to šílený. Potichu! Počkej. Ještě abyste věděli, tak můj bratr je moje dvojče. Ano. Myslíte si, že jsme si podobní? Já si třeba myslím, že ne. Tady z tohle párátko symbolizuje to, že můj brácha býval asi rok zpátky jako párátko. Myslím, že chceš, aby jsem to párátko jako tvrdá. Země prdel. A za rok si vybudoval svalovou hmotu, kterou to prostě bylo neuvěřitelný. Já vám hodím fotky do videa. Ne, to nehodí. A chtěla jsem se právě, že moje první otázka součástí tohoto videa byla, jak si tuto hmotu vybudoval za rok. No, to já nevím, jestli můžu říct na kameru. Steroidy? Time out. Me to not push you up against the wall, biatch! Je to prostě kvůli tomu, že si jako v životě musíte projít těžkýma věcma. Oni vás posílí, motivujou vás, je třeba 1%, ale pak se to sečte a vidíte, že ty results přijdou sami. No. Námětem. Mega těžkým break-upem. It's Britney, bitch. Tak, první step. Doufám, že tam dáš Jo, dám tam teda. Takový to gym rat obvykle dává k breakfast. Protože jsem privileged fight boy, si snídaně nedělám, ale jsou mi udělány. Wow. Většinou se probudím. Až si nějaký kafičko a tak, to už je taky připravený. Kafe si udělám, no. Začneme. A mlíko jaký si dáváš? Většinou proteinový. Yes, put it there. Jako jedno jídlo. Tak co za jídlo? Steak. Ty jsi vybral. Steak. Proč steak? Je dobrý. Vejpování můžeš dávat do videa? No, není to zrovna jako zdravý návyk. Určitě ne, ale je dobrý. Okay. Prosím tě. Nevapujte lidi, jo? Není to zdravý a nedělejte si to svému tělíčku vaše a to by si můj brácha měl taky uvědomit. Jo, ty taky. Jak vypadá dobrá, vydatná snídaně. Háčka. Já to jim rukama. That's what she said. Čau, je mi vaše. Patřím do klubu. Dobrý. Je to dobrý? Cheers. Tady toto je breakfast of a gym rat. No, potom moc ne. To teda jak? Už to nehrotíš. Protože mám důležitější věci na práci. Snídaně je za náma. Tak a vrhneme se potom na Ranní rutinu. Ranní rutina! Vezmu si sednu si, dám si nohu přes nohu a chilluju si. Jíždím si, jak na tom je můj Instagram, TikToky, videa, koukám na nějaký analýzy. Jak to zrušit? Otočíš to tam, jde to tam otočit. Jo, ono to je všechno. Tak. Neznám tvoje heslo. To je jedno. Co skrýváš? Ale to jako na kameru nedávaj. Tak, teď se koukneme na TikTok. Ty to vůbec ani nemáš zorganizovaný, co to je tohle. Tady.
Já si neprojíždím TikTok, já jíždím si můj Instagram, TikToky, videa. Cože musím udělat ještě jednou? Napsat kámošům, kdy se jde do gymu. Tak to tam je vidět, nice. Okolo toho se dost adaptuje jakoby ten život, jo. Láska má ťara, já tě milujem, já si tě zoberem. Tvůj život je o tom, jestli půjdeš s kamarádama do gymu. Ne. Jestli ještě, abyste věděli, tak Vašek je studentem vysoké školy. Že ano? Je to tak? Kde studuješ? Řekni nám to. Vysoká škola ekonomická. Studuješ Business Administration. Je to Říkáš tak? to správně, ano. Výborně, nice, mám to správně. Jdeme na rutinu. Nice. Kam jdeme? První do pokoje. Pane bože. How it is to live as a messy gym rat? Tak. A ještě that you're trying to live like Logan Paul. Já si nemusím. Koupelny. První věc, co je, jdu do koupelny. Tady už je Barča s mamkou. OK. Jo, takže já na ně dobrý ráno, že? Dobrý ráno. Když potřebuji srát, se vysrát. Potom si nasadím čelenku. Ano. Čelenka je důležitá. Používám CeraVe Foaming Cleanser Gel Musant 33 Musant. Pak si vyčistím zoubky. Používám elektrický kartáček. Ne, opravdu elektrický kartáček je 1000krát lepší. Ale neměníš moc tuhle veň. Jo, měním. Ale víte, co je zajímavý? U elektrického kartáčku vám... A čichni si k tomu. Čichni si k tomu. No, čichni si k tomu. No. Já si myslím, že bys to... No, to je trošku problém, no. Tak jsme se naučili, že no, můj brácha si teda musí čistit věci. Vlasy. Okay. Většinou je mám jakoby osprchovaný ze včerejška, ale jsem byl unavený, tak jsem nešel do sprchy. Prostě a co dobrý teď? No, já si myslím, že to nepotřebuješ gelovat. OK, takže tuhle rutinu známe a teď jdeme na outfit. No, na outfit seru, dokud nejdu ven. On asi neřeší outfit určitě, protože... Řeším. No ale neřešíš, pokud chodíš tady podobně. Podobně to neřeším, no. Ale pokud jde ven s chábrama, tak... Takže jdeme na outfit. Let's go, guys. Tak, vybíráme outfit. Prosím, jaké 2 možnosti outfitů máš? No, máme 2 možnosti. Buď máme outfit na doma, jakože když jsem s rodinou. To vypadá asi nějak takhle, prostě vůbec neřeším. Máme druhý outfity a to je, když jsi prostě s nějakou kamarádkou. Kamarádkou, yes. Jo, takže... Jo. Takže prostě nejlepší je Under Armour. Jo! Uplý tričko, jo. Já jich mám několik, že potřebuješ. Tady máme pro ségru, buď to dáme na tebe. Tak jo, hoď to na mě, pojď. Většinou, když se převlíkáš, tak se musíš podívat do zrcadla, jak na tom vypadá. Tak. No, tak. ještě potřebuješ sweatpants. Sweatpants. Šedivý je základ. Šedivý. Co se říká o šedivých sweatpants? Ano, vím, proto se nosí. Nebo ti dám ty... Čekaj, mám ještě jedny a ty jsou lepší. Důležitou věc jsme zapomněli. Když si dáváš uplý triko, tak se začneš pak potit. Počkej, triko si dáváš jako do těch sweatpants nebo přes? Většinou potřebuješ mít hezký trenky, aby ti byly vidět, že jo? No tak to nemám, ale tohle mám jakože, chápeš, tak to můžou být jako no, tak to můžou být trenky. Jako hodně lidí teď ty kalhoty nosí prostě jako úplně pod prdelí. No tak ale... to. Jo, bohužel některý kluci to dělají, já to nedělám. Potom vždycky prostě antiperspirant. Antiperspirant. OK. Tak. Taky už jsem to cítil. Podle tebe, že jo? Ty. No, tak teď to je dobrý. Tak, nice. Ty vole, docela ti to sluší. A teď. Mám pro tebe připravený ty názvy těch outfitů, který musíš rejtovat. No, můžeme se přesunout nahoru. Tak jo, přesun nahoru. Like that you have white socks. Oh, quickly I will change socks. Yeah. Pum. Pan ti vybral tyhle ty kašmírový. Teď je to úplně twinning. Twins twinujou. Tak jo, a jdeme na ty názvy. Jako některý jsou... Ne, nevadí. Některý jsou... Ale problém. Vejpování můžeš dávat do videa? No, není to zrovna jako zdravý návyk.
Jo? Já myslím, že YouTube to potom nepodporuje. Tak jo, některé ty názvy jsou dost cringe, takže budeš je rateovat od 1 do 10. 10 nejlepší, 1 jako hodně bad, hodně cringe. Off duty model drip. YouTube špatný. 5. 5, dobře, další. Vše od vše studenta. 9. 9, nice. Nice, ok. White boy outfit. 7,5. Okay. Randím 1-2 týdny. 8. Jo, já jsem věděla, že tohle dostane dobrý. Tohle podle mě se ti nebude líbit. No. Hej, Morej, jsem cool, drip. 2. 2, jasný. Black boy, drip. 8. Jseš hezká, ale určitě zapomenu tvoje jméno. Drip. 10. 17. To je grey zóna. 9,5. Nice. A s tím přišla Barča. No. A to je tight Rambo. Drip, no. 7,5. 7,5, to je dobrý, nice. Takže to je všechno. Dobrý, že? High five. Ne, to musí jít zase. No, it has to be awkward high five. Like. Dobře, tak pojď. Tak jo. Už je tady připravený. Wow, Giorgio Armani. Tak, this is my... Stash. Chain. Tak. Teď jsem úplně pro fuckboy. A je to cílený, že se chceš oblíkat jako fuckboy? To je jak když prostě... Představ si, že pustíš lodičku do potoku a ona jako... Ten potůček teče, je malinký, ale prostě eventually se z něho stane ta řeka. Není to, že si chtěla jakoby ale dostaneš se do té řeky, rozumíš? No. Ten potůček teče, je malinký, ale prostě eventually se z něho stane ta řeka. Dostaneš se do té řeky, rozumíš? No. Že se chceš dostat do toho jako... Ne, to je prostě... Být fuckboyem. Líbí se ti tričko, OK, s tím tričkem pak je jako hezký mít tomu prostě jako bracelet. Potom si uvědomíš, že k tomu je fajn mít tohleto. Je to taková naturální... Ty kráso, Tenhle ten je mega velký, no. Ale... That's what she said. No, ale tenhle ten nepoužívám, protože není to stříbro a rezne to, takže proto ho nepoužívám. Teď mám chain. Nemáš hodinky, ale. To nevadí a prsten si dám. Jo, prsten. Na levý. Má sausage fingers. Tady máš, to je na malíček, ten by ti mohl být. Tam ho nosím, to je jediný prsten, který mám. Tak. Milášek. Jo. Jo. Nice. Tak to vypadá pěkně, ale jako... Na hovno. Ale tak to tak má být, ne? Že to jako vypadá, že to jako má vypadat jako, že se nesnažíš tak moc, ale že to nosíš jako, právě, aby byl cool, ale aby jako to byl drip. Casually, ten prsten No, to je dobrý. Já ho dokonce nedokážu sundat. Ty krás. Jako, Show. ten je tam prostě stuck together. Tak asi by šlo dolů, kdyby jsme používali máslo, no. Úplně komplet. Dám. Outfit je komplet a půjdeme na třetí část a to Vybírání je voňavky. vybírání voňavky. Je důležitý se navonět. No, to je přesně Jdeme na to. business. Voňavku si obvykle dáváš. Jaká je tvoje nejoblíbenější voňavka? Nejoblíbenější bude asi tato. A to je? Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent, můžete vidět, že už je prázdná. Na druhém místě máme Invictus. Tady, když byla kalba, tak dokonce jsem to ukazoval jakoby lidem a všem se nejvíc líbila tato. Na třetím místě bych řekl, že je Savage. Nejvíc red flag, tak, co jsem dal. Proto mám 3. Srovnej to tam hezky potom, ať to. Pokud de Robin, ta je taková hodně... Robutek, ta je dobrá. Potom mám hodně rád Milion. Tu máme hodně rádi s Lukášem. Lukáš je můj dobrý kamarád. Má taky a on má lepší. Když chci vonět hezky jako sáčko... Jako business? Jako businessman, tak si vezmu tady Armani You. Čuchni. Jo, tak to úplně jako... To je dobrá, co? Jo, tenhle ten Dior je hodně zvláštní. Voní to jak... nevím. A vůně... Čichni. Zajímavý. Tohle je moje latest buy Hugo Boss. Nový elixír. Bottled elixír. A je hodně zajímavá. No, taky taková arabská.
Jo, tahle je úplně arabská. Ta voní jak Gorlan. Jakou bys byl ochotný se mnou pošerovat? Robůtka. Robůtka? Tak dáme si Robůtek robůtka. je casual, většinou líp, ale... Tak. Wow, to voní, to já úplně... To cítíš, co? To cítím, no. Stává se ze mě fuckboy! Let's go, let's go. Let's go. Tak jo, nice. Tak, další část. Výběr bot. Proč? Protože jdem ven. Protože ven. Mám tady krásně vyskládal jsem vám všechny své boty, které vlastním. Vyskládal jsem vám všechny své boty, které vlastním. Wow. Jako moc jich není. Tak, udělám. Jestli mají boty jako nějaký meaning pro tebe hodně speciální. Začneme s tímhletím párem. Je jakoby jenom rychle to Okay. okomentovat, že to moc jako lidi moc nezajímá. No, takže tady máme tenhle ten pár bot. To jsou mokasínky, Nike, ty jsou, to byly moje první boty do gymu, taky vidíte, že se o ně vůbec nestarám. New Balancey, ty mám určitě. hodně oblíbený. Určitě. Tady mám TNK. To jsou prostě crazy boty, které jsem super. chtěl. Jo, už jsou taky trošku zase. Tyhle ty Jordany, já doufám, že to jsou Jordany. To mi koupila ségra, jsou fajn, ale slyším od kluků, že to jsou jakoby holčičí boty. Tady mám bílý Jordany, ty jsou ve výborném stavu, Kdo nemá Forsy, tak je cripple, že jo. Moje teď latest buy LV shoes, moje. Takže další fáze, další část tohoto videa je, že sedíme a čekujeme. Čekuju si YouTube vždycky po ránu předtím, než jdu do gymu. Čekuju si YouTube vždycky po ránu předtím, než jdu do gymu. A nebo jdu do školy, podívám se, jak se daří videu. Vždycky, když jakoby pracuji na počítači nebo toho, tak je důležitý mít video. Bez toho nic. A potom jdu buď do školy, ale protože dneska je neděle, tak půjdeme do gymu a natáčet nějaký TikToky. Někdy se stane, že s klukama natáčíme před gymem TikToky a to bude case of today. OK, nacházíme se u auta. Omlouváme se na ty psy, ale... BMW, bohužel. Proč zrovna se nacházíme u tady z toho auta? Vysvětli nám to, prosím tě. No tak protože jako správný fuckboy musíte vlastnit BMW. Je jedno jaký model, je jedno jaký rok, ale důležitý, aby vepředu byla značka BMW. Proč je tahle značka jako fuckboyish? Že ti dá prostě bonusovou Audi, víš? Že ne minus 1000 eura, ale plus 1000 eura. Tak, přesně tak. Ja, okay. Model není zrovna nejlepší, ale je to BMW. Povinná výbava auta jsou BMW Drivers Only Mints. 2 parfémky, kdyby přišlo na nouzovku. Milion a malý Invictus. Nice, to je mega boží. To se mi mega líbí. To je všechno, co se týče jakoby povinný výbavy. Yes, a nebo Důležitý mít stromeček. stromeček, nice. Čos, aby to tady vonilo, protože když nějakou slečnu, tak musí to tady vonět. Yes. Myslíš kamarádku? Kamarád. Teď další důležitá věc, výběr hudby. Výběr hudby. Musíš mít připravený playlisty, jo? Mm-hmm. Když jdeš do gymu, mám tady Jeep. Když jedu na trip, jedu na trip. Když tady vezu když jedu v noci, mám tady BM Night Drive. Potom tady mám Shimane, to je většinou, když právě že vezu nějakou kamarádku. Když vezu chábry, když vyzvedávám chábry, tak je důležitý stáhnout si okýnka úplně dolů. Vohulit tu hudbu, jak nejvíc můžeš, že jo? A pustí se... Určitě důležitý jsou i pásy, jo? Nezapomínejte zůstat safe, guys. A ručička ven? Ručička ven se nemusí dát. Aha, ok. Ale jako jo, ale já to nedělám. Tak já musím dodat, tady je nějaká paní. Dobrý den! Dobrý den! To je smek. Dodáš jenom, vstupuješ z auta, nesmíš vypnout hudbu. Čau, vole! Dobrý, hej, jak se máš? Super, banger. A banger za každou věc. Banger. Takže, Banger. okay, takže Banger! dělat TikToky, guys. Není takový ten, jak děláš spontánně. A je to těžký? Není. Banger. Banger. Tak zkusíme ten... Je ti zima, nebo ne? Tak. Ano. Jo? To jde? Takhle to si pamatuju. A to... Ne. A skok.
Guys, není to jednoduchý být TikTok famous. A ještě k tomu TikTok fuckboy. No, je to namáhavý. I'm out of breath. Banger. But let's put the music up in there. No, on to rekordne na vejšku a dáš to přímo na TikTok. Já to chci uploadnout pak na TikTok. Takže Jimmy teď, jo? K outfitu nám chyběly 2 základní věci. Kšiltovka. Vždycky jedno jaká, ale je důležitý, aby vám slušela. Nasaď si ji. A k tomu musíte mít maxka, jo? Jo. Musí to být maxka. Prostě módní doplněk. Tak. Módní doplněk. Jsou i praktický, jo, jako to jo, já je používám do gymu, ale prostě to je ten outfit. Fuj, někdo si tady prdnu. To byl chůz. Řekni, Vašku, proč jsme tady, co tady děláš? Co tady děláš? Většinou, když potřebuju si zavolat, nebo si chci jako odpočinout, protože tam v obýváku prostě je většinou chaos, jsou tam lidi tohleto, tak si zajdu sem do zimní zahrady, kde si v klidu dám vape, většinou si pustím písničky a dlouho mám prostě nad tím třeba, co budu dělat, jak organizuju čas a tak. Jasně. No. Tak, dáváme si co? Free workout. Ano, protože jdeme do gymu. Pojďte sem. Mikrofon. Jo, a ty si to dáváš do hlavy. Jo. Tak. Ty crazy. Thor s Vitargem. Kolik tam je to kofeinu? Já vůbec nevím. Prostě tohleto potřebuji, jinak pak umírám. Ta známý, že z pre-workoutu strašně svědí jako ano, svědí obličej a ruce vždycky taky strašně. Bohužel mám tuhle tu debilní zelenou dětskou, protože se... a zapomněl jsem jí tam v lucerně. No, takže teď používám tuhle tu dětskou debilní zelenou. Okay. Tak já to od tebe ochutnám. Když to cucat, no. Tak, uvidíme se v gymu. A máš mikrák? Jo, mám zapnutý. Vítejte v gymu. Tady je velice slavný gym. Můj druhý domov. Můj druhý domov. Kozy a ruce. Okay. Budeme se hezky rozcvičit na začátek. A tohle je na rozcvička jako na ty prsa. Ne, to je hlavně na ramena. Na ramena. Na ramena, okay. jakoby na prsa, ano. Je důležité se rozcvičovat. Ano. Jdeme na Smith. 15. A 10. Bacha, ať se ti úplně dolů, tak. Je ono. Teď se přesouváme, pořád jedeme pex, kozičky. Tenhle ten pohyb, aby se nám vytvarovaly jiné části těch svalů. Nožičkou si to posuneš takhle. 60. Podle mě ideální. Nabumbat. Jo, takhle. Jo. Čau. 3 hodiny? No. Co si o nohy? No, hdy už mobilní kolena. No nic, hele, dobrý, tak se měj. Tam bude slyšet, jak se zdá. KK. That's it for this exercise. Vlastně, popravdě, tvoje velká část vlogu se skládá z posilovny. Z gymu, no, protože tady vždycky si máme takový meetup a řešíme tady vždycky nejvíc věcí. Třetí cvik na kozy, máme dolní kozy, budeme dělat takhle. Dneska jsem takový unavený, tak si dám jen 24 kg. Jedna noha dopředu. Víc si vidí ven. Si nestydí, A nahoru. No, proč by se styděla, když jsi v posilovně? lidi na tebe koukají. No, tak to je možná to
Počkej, ty tam máš nejmíň. To je v prdeli. No a počkej, a jaký je ten movement, jako? Ten je jakoby lokty k sobě. Tak. Neznal jsem Suleka. A víš, že Sam Sulek je Čech? Ne, není. He's from Czechia, right? Yeah, Sam Sulek is Czech. Sam Sulek is from Czechia. Tak jo, jdu to Jdeš udělat, no, tak jako ještě se strapním víc, no. Já jsem chtěla jim ukázat, co dělám já za rutinku. Že jdu na pás. Ne, vůbec žádný pás teď neřeším, takže v mým životě. Na tom jsem se nikdy nedostal na ten pás. You know the cardio queen. Jdeme na ruce. Na ruce. Ruce, let's go! Fit up. Řekl one by one, slowly and controlled. Okay. Tak jo. Jedna po jedný, jo? Jo, jedna ku jedný. Takže jako jdeš takhle. Ano. A takhle. A polovuli dolů. A druhá. Tak. Jo. I'm doing it. I think it's good. Feeling the fire in my arms. It's happening, guys. I'm becoming a gym rat. Máš tendenci stát takhle od toho a dělat to takhle. No. Postav se fakt k tomu, pojď, to jde úplně dolů, úplně je to u mě. Už nemůžu. Kuba to s jakou já myslel, že mu jdeš třeba něco do, tak dobrý, tak to je všechno. Dobrý, pohodě. Všechno dobrý? Jo, naprosto, dobrý. Tak jo, čau. On stojí takhle, počkej. Počkej, já jenom projdu, promiň. To by bylo blbý. Sam Sulek impression. Počkej. Yeah, so, what do you think? POV. You are the camera guy. Shout out to who's recording. You can handle 2 cameras at one time, right? Are you recording? Teď jsme u piana. Proč? Protože Vašek je pianista. jsem pianista. Piano je jedna forma z mých jakoby jak relaxací a terapii. Prostě když se cítím smutně, tak si jdu zahrát na piano. A fakt umí krásně hrát na piano. Většinou hraju 3 skladby, které jsou takový hodně nostalgický. Tak jo, tak nám předvěď, co umíš. Pak je velice nostalgická, to mám spojenou se svým Berry Cupem hodně. OK. I want you to know that I'm Pro vaše info, na klavír nehraju. No. Good. Thank you so much for making the time for this. Well, that's fine. OK lidičky, to by bylo vše za dnešní video. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte hodit like a subscribe a taky hoďte like i subscribe mému bráchovi na jeho videa. Vašek Hraba.
Pokud chcete být pořádný fuckboy jako já, tak víte, co máte dělat, teď už budete vědět, takhle to probíhá. A bylo to dost namáhavý, ono to není zas tak jednoduchý bejt fuckboy, lidičky. A je to hodně fucking tiring, takže jenom pro některé lidi, no. Nevím, jestli je to i worth it. Tak jo, čau!